Tento díl pořadu o školních zahradách bude tentokrát trochu jiný. Nebude o pěstování, sázení a sklízení, ale bude o tvořivé, doslova budovatelské činnosti. Navštívili jsme základní školu Neštěmická v Ústí nad Labem, kde se paní ředitelka Marie Čápová loni rozhodla, že v rámci projektového týdne vybuduje v zahradě 3 venkovní učebny. Úplně ten začáteční nápad vznikl tak, že já jsem hledala na Ministerstvu životního prostředí výzvu, která vlastně umožní oživení zahrady, kdy bychom mohli vytvářet učebny v přírodě. Ne, tady bude veranda, kámo. Děti venkovní učebny navrhly, spočítali materiál, který následně sami objednávali a ve spolupráci s učiteli pak brousili, řezali, betonovali a natírali. Všechny ty stavby, které uvidíte, tak se vešly do 80 000 korun materiál, včetně nářadí. Nevím teda, jak to bavilo ostatní holky, ale mě to montování bavilo. Je to jiná než běžná činnost ve škole. Vlastně jsme do toho zapojili tak trochu matematiku, fyziku a když to děti plánovali, tak viděli už teď konce to tíha, rozložení tíhy, pak co se týká matematiky, tak si museli spočítat tu plochu. No a když jsme přivezli třeba materiál, tak museli rozstřídit ty prkna a věděli dobře, že aby nám to vystačilo, že se to musí přesně naměřit. No to už máme, to už máme. 1, 2, 3, 4, 5. Jak tedy paní ředitelko znělo zadání a do jakých etap byla práce rozdělena? Vždycky to je tak, že nejdřív o tom mluvíme, dlouho o tom mluvíme, všichni si k tomu vlastně říkají svoje představy, které se nám potom sladí do jedné představy a tu zakreslíme. A potom začneme mluvit o tom, z jakých materiálů, uděláme si plánek situační, pak mluvíme ještě o tom, jestli náhodou ta velikost toho, co chceme vytvořit, není malá na to, kolik tam bude lidí, takže pak zvětšujeme ještě jakoby na základě toho skutečného prostoru. No a potom se do toho pustíme. My jsme měli na starosti v podstatě nevyužitý prostor, byla to jakoby pískoviště a nás napadlo s paní učitelkou Přibylovou, že bychom z toho mohli udělat přírodní učebnu, tak jsme se do toho vrhli. Nejvíc mě na tom bavilo, že jsme mohli jakoby pracovat jako skupina. Že jsme dělali něco na škole, aby prostě byla hezčí pro další ročníky, co tady budou. Naučil jsem se, jak správně kopat krumpáčem. Co vás na tom nejvíc bavilo? Že jsme si pomáhali a že jsme drželi jakoby parta. My jsme tam měli i obří reproduktor a z toho reproduktoru tam zněla do té práce hudba. Tím začínali vlastně vždycky rána, než jsme se rozdělili do těch pracovních skupin, zase každý si vzal to svoje nářadí a rozcházeli jsme se. Teď podle toho, jakou budeme mít krytinu, tak můžeme vypočítat váhu a jestli bude potřeba podpora na druhé straně. Jak už to při všem, do čeho se člověk pustí, bývá, i v Neštěmické se nevyhnuli potížím a nečekaným překážkám. Paní ředitelko, vy nám nosíte smůlu. Práci s chybou ovšem paní ředitelka miluje a tak se i komplikace staly součástí učebního procesu. Tím, že vlastně stouply ceny dřeva, a my jsme to 2 měsíce předtím připravovali, tak v ten moment vlastně jsme se dostávali s cenama hoblovaných prken úplně do závratných výšek a nestačilo by nám to. Takže jsme museli vzít nehoblovaný prkna, stavební, do základů. No a všechny jsme si teda na tom pozemku hoblovali. Nicméně zase ty děti viděly, jakým způsobem se může stavba změnit, aniž by to kdokoliv předpokládal. Důležitý bylo i to, že třeba nám nestačil podkladový štěrk a najednou my jsme zjistili, že jsme to špatně spočítali a v průběhu té stavby se muselo zajistit dovoz toho štěrku a kdo to řešil? Děti.
děti. Vy jste měli na starosti i objednávání toho materiálu, třeba když došel nebo tak. Jo, jo, jo. Stalo se to i vám, že jste fakt museli zvednout telefon a někam volat? Ano, nám to šla třeba barva nebo takhle, takže ano, stalo se nám to. Oni věděli, na koho se můžou obrátit. Oni tam měli daný kontakty, komu volat. Tam začali spolu komunikovat i děti, kteří předtím spolu tolik nekomunikovali, takže ta výpomoc a jako to přátelství se tam objevilo hodně. Jsem z toho šťastná, že jsme si jakoby pomáhali navzájem a bylo to hustý. Dostat tolik lidí do akce není jen tak. Jak se tedy paní ředitelce podařilo zaktivizovat děti a pedagogy? My dlouhodobě měníme tvář nejenom prostoru školy a stavu budovy a budovy jako takový, ale měníme tvář i toho sídliště. Vlastně to, co se uskutečnilo v loni, je díky tomu, že 8 let s nima pracujeme a oni se do každé té činnosti s náma zapojí a jdou do toho. A jak jste spokojený s tím, jak to dopadlo? Vypadá to moc hezky na to, že jsme 7. ročník, nebo byli jsme 6. Jsem s tím velmi spokojený a myslím si, že to dopadlo hodně dobře. Oni z toho byli ty deváťáci takový trošku smutný, že vlastně oni tady něco vytvoří a už to nebude pro ně. Jako bylo mi to líto, je mi to líto furt, ale tak, takový je život a už s tím nic neuděláme. A ještě mi řekni, jaká je paní ředitelka? Nejlepší ředitelka na světě. U dalšího dílu o školních zahradách se s vámi těšíme na shledanou.